Dobrý den, dámy a pánové. Pro ty, kteří mě ještě neznají, jmenuji se Roman Hladík. Chtěl jsem akorát veřejně prohlásit, víme všichni, jaká je situace, nebo nevíme to všichni, ale situace na Ukrajině je taková, že prostě Ukrajina válku prohrává, ať to naše média připustí nebo nepřipustí. A v souvislosti s panem generálem Řehkou a naší paní ministrně obrany Černochovou bych chtěl říct, že oni samozřejmě zasahují do ústavy a připravují mobilizační zákon, aby jim vyhovoval co nejvíce, čímž jako tu ústavu porušují, ale dobře, mají tu moc, tak to prostě dělají. A chtěl bych prohlásit, že v případě mobilizace a v případě mobilizování mé osoby, jakožto veterána z francouzské cizinecké legie, který se účastnil intervenci ve Středoafrické republice a podobně, v případě mobilizování mé osoby prostě beru zbraň a jdu zatknout vládu za vlastizradu. Kdo můžete, pomocte mi, kdo souhlasíte s tím, pojďte se mnou, postavte se za moje záda, za všechno nesu odpovědnost já. A nedovolme, aby tuhletu zemi tahle vláda potopila a pak utíkala s kuframa zase do Londýna se ukrýt, jo. My si to obšancujeme, pohlídáme si hranice, pohlídáme si letiště, pohlídáme si přechody a prostě vládu pochytáme, nandáme jim přilby a půjdou bojovat na Ukrajinu. Když tu válku tak chtějí, tak ať ochutnají, co je to válka, co je to umírání. Jsou to prostě dementi, kterým vůbec na našem národě nezáleží a který jenom posluhujou rozkazům ze zahraničí a vlastně ženou naši zemi do záhuby. Děkuji moc za pozornost, držte mi palce. Naschle.